Postupujte dál. Tam jsou koše, tam je samozřejmě, tam jsou dárky pro ně. Tam. Tam je koš pro děti. Jedem. Pojď. První, druhá, převedená, skvělý hokej. Předtím, úžasný výkon. Vypadá, že to bylo pro vás jednoduchý, nepotřebujete ještě jedno kolečko. Pozor tam ještě furt. Pozor, nechajte.
lidi, připravte se! Ještě bych říct vám, ano, dělíte v protisíru hodinových ručiček. Jsou tam, vlastně je ta bouka, to vyznačení. Jenom ty, kteří se nevěnovali přípravě, vidíte, po téhle cestě se vlastně nikam neuhýbáte, jsou tam čipky, přeběhnete úplně až na konec parku, skoro v silnici, je tam mostí a zase vidíte podle potoka na zpátek, až vás zastaví most přes cestu, zase přes most na zpátek přes ten potůček a běžíte zase podle rybníka, úplně dozadu podle rybníka, běžíte se vždycky vody, až vás zase zarazí plot a běžíte do kopečku a vracíte se sem, čtyřikrát. Takže první kolečko říká, že za 10 minut jsou tu vno. Já mám tady klíče od pejši, já jsem auto, tak budu někam vyrazit. Tak jedem. Tak jedem. Teď máme... Patírko! Nechme v Neratovicích. Pojď, pojď, pojď na ten euro. To je před 4,45 za minutu, takže je jakoby napřed. Pojď na to, pojď. Tak jde, no pojď. Pojď, Yes.
Jsem zvědav na ohlasy, protože
Běh města do Říše byl promenatý. Tady máme přece určitě tak... Aleš Barášek! Aleš Barášek! Ondra Praněk! Ondra Praněk! Tady je další finisher. Tempu. Tady přesně čas máme. Půjdeme na obě, tak můžeme spočítat na teď tu bude Pejša. Tomáš Karas, Tomáš Karas. Tomáš Karas spolu hodí Pejšu, tak to je legendární. Honza Pejša. Určitě viděl včera, dneska poběží další běh. Stíhá několik běhů za týden. Tomu zdravé doporučuji, takže to je to. Libor Zemík je tady. Matěj Matějka. Spartak. Sparta Brumby. Je to takový kopců, ale jsou budu vysoká a snad vůbec do podlínského prostě. Poslední kolo. Poslední kolo máme tady. Poslední předání štafety a máme tady výšce. Petr Skánek. Dobrý. Úspěšně, tak se včera štafeta a Martinka je domíná. Martin Bukránek, to už víš. Petr Bucke, že jde jedno oko. Kategorie do 69 let. Výkon obdivuhodný. Radmila je Stanislava. 64 taky. Máme tady další cíly. Venču Zemana, Lukáše, Rozmajzla. Jakuba Dobrou. Usmívavý. Usmívavý Martin Luta. Ještě máme slámu Martin Luta, jde do posledního kola. Jirka Marquez, Dubiá taky. Cyklista Špičkový. A nebojí se ani běhu. Pojď za pár.
Zlatava Řekova, Nára Lucile, třetí žena, Kubelek, štafeta, Budoušmarák, tady Jaroslava Čechovu, ještě jedno posledního, Vladimír Hodáč. Já vidíš, Marička. Čtvrtá žena Eva Povalová. Marečko, pojď k nám, pojď, hele, já ti dám tu vodu, pak mi můžeš to tímto vyklidně dát, jo? Tak to vyhlaň. To právě bych to dát. Prosím tě, polož to na zem. Už by měl každou chvilku běžet, ještě jsem ho neviděla, ale podle času by měl tady být taky co chtěl doběhnout. Děcka, Ironman na vás, tohle to je Petro, musíte dělat pořádný. Máme tady Franku, Michalu. No čas, no, tak mě chtěl nějak okolo 40, okolo 40 minut. Ještě poslední dole, ještě jedno. Pozor, pozor na ta sedíky, chtěl bych ještě učestnit. Tak jde ho máme.
Martin Bauer, spokojení, Gabriel Kačera, Honza Pavlíček, Honza poslední, Metry Pot, nebo že byste řekli jedno kolo, a to dále, a to dále, a to dále. Thank you.